Víte, oče, já hrůzně hřeším. Je ve mně ďábel, nebo co? No povídej, synu. Bohu můžeš věřit. Já normálně celý rok nevytáhnu paty, víte? Mám krásné dvě děti a zodpovědnou funkci. Já nevím, co mě to jako popadne. Jednou za rok jako zmizím. A? No, poslouchám tě. Objíždím vesnická nádraží a předtím si vezmu takovou dlouhou rybářskou pláštěnku a dlouhý rybářský boty až do pasu. Víte? A na těch vesnických nádražích musí být takový ty obyčejný latríny. Znáte je? No všem. A já si vlezu tam dolů a dívám se, jak na mě ženy ze zhora dělají potřebu. Co mám dělat, otče? Usmívej se. A víš proč? Ne. Protože jsi ve zvědavé kameře.